Dobrý den, dámy a pánové. Naším dalším hostem je geolog, podnikatel a poslanec za SPD Jiří Kobza. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Jak se máte? Tak jako týden před volbama, rychle a zběsile. Je to náročný takhle před volbama? No před těma, jako dá se říct, že před těma to volbama je to hodně náročný, daleko náročnější, než to bylo v roce 17. Mm-hmm. Vy jste se stal poslancem v roce 17? Ano. Ne? Jo. A z jakých důvodů je to náročnější? Já nevím, já si myslím, že to je asi náročnější tím, že jde opravdu o hodně, protože teď se jako určí na té křižovatce dějin, vlastně, na který se odstneme těma volbama, tak se určí, kterým směrem půjdeme. A samozřejmě vstupuje do toho spousta vlivu nejenom od nás tady z tuzemska, ale i ze zahraničí, což předtím až 4 lety nebylo. To bylo v podstatě spíš nějakým způsobem, jako se možná mírně upraví to směřování, ale teď jde prostě o velmi, velmi zásadní věci, takže z toho důvodu, že protože vytvářejí se tady buď ty ultralevicové koalice s Piráty, nebo potom je otázka, jakým způsobem se vyprofiluje do těch voleb jako hnutí ANO, které je jako hegemon v podstatě teďkon. A jakým způsobem vlastně budou zohledněny vlivy, které jsou tady z Evropské unie a z Ameriky. Vy jste přinesl knížku? Jsem vám přinesl takový dárek. Já jsem napsal knížku, jmenuje se to Z kůží na trh a je to taková sbírka rozhovorů, článků, které jsem publikoval a politických esejí. Tak možná se vám to bude hodit, až budete dělat nějaký další rozbor. A když jste před volbama jste to vydal? Ne, vydal jsem to v loni v květnu. Jo, dobře. A pak jsem vám přinesl ještě další 2 věci. Já jsem organizoval asi 10 velkých seminářů ve sněmovně a jeden z nich, a vždycky, aby ty přednášky, které tam zazní, tak aby nezapadly, tak jsme nechali dělat zvukový záznam, pak jsme to přepsali a vlastně nechali jsme to v tištěné formě. Vaše přednesy? Nejenom moje, ale vůbec ty ostatních panelistů, kteří jsou tady vždycky napsaní na začátku. Tak jeden, který byl velmi zajímavý, se věnoval pronásledování křesťanů v 21. století. Já jsem to nenapsal z toho důvodu, že bych byl nějaký velký křesťan, ale spíš z toho důvodu, že když došlo k masakru v Christchurch na Novém Zélandu, kde byla vystřílená ta mešita, tak z toho celý svět byl vzhůru nohama, zatímco když ve stejném týdnu v Nigérii vystříleli 2 křesťanské vesnice do posledního mimina, tak po nich s odpuštěním neštěkl pes. A to považuji za nečestné a nesportovní. A tak jsem právě chtěl, aby se o tom mluvilo a aby jsme se vlastně začali zabývat skutečně otázkou náboženských čistek, které se dějí teď, v tomto století, v tomto roce. A navíc ještě jsem zakopl jednu neziskovku, která se tím zabývá, takže díky ní jsem se dostal jako ke statistikám, že zhruba, nevím, plus minus 6 000 křesťanů je zabito jenom proto, že jsou křesťany. A možná si vzpomenete v roce 15, když začínala migrační krize, tak vždycky naše média udávala, kolik ubohých migrantů zahynulo cestou přes Středozemní moře a udávali to do té doby, než prasklo, že vlastně ti, kteří zahynuli cestou, byli křesťani a zahynuli, protože jejich muslimští spolucestující naházeli žralokům, když zjistili, že se jedná o křesťany. A další seminář, takže to byl důvod, proč jsem chtěl, aby se o tom mluvilo, protože si myslím, že se má měřit všem stejným metrem a pakliže brečíme nad muslimy, které zastřelil nějaký člověk, který to neměl očividně v hlavě v pořádku, tak ale musíme také říct pozor, ale jsou tady také křesťani, kteří jsou zase vražděni muslimama. A to nemluvím o jiných afrických státech, Sudánu a podobně, kde tyto střety jako jsou na denním pořádku. Další seminář, který jsem organizoval,
jak říkám, bylo jich asi 10, ale vzal jsem sborníky jenom 2, jak jsem odcházel teď, který mě přišli první pod ruku, se věnoval problematice dětí a drog. A byl to velmi, velmi kvalitně obsazený seminář, který se zabýval právě otázkou praxe, legislativy, prevence, kauzality. A myslím si, že to je záležitost, o které by se mělo mluvit, protože pořád díky Pirátům, kteří se snaží zlegalizovat drogy, tak se vůbec nemluví o tom, jaký efekt ty drogy, i měkké drogy vlastně mají na mozky lidí, když začnou je užívat ještě v pubertě, když není vývoj dokončen. Jo? Že v podstatě se ten vývoj přeruší. Takže to bych vám určitě se vám to bude hodit jako argumentační základ, když se s někým budete bavit, kdo vám tady bude tvrdit, že vlastně marihuana je prospěšná a podobně, tak tady máte velmi dobře zpracovaný, jak je to doopravdy. Tak u toho bych se rovnou odkousl, tak vy nejste pro legalizaci marihuany? No takhle, my jsme o tom diskutovali a v podstatě jediný závěr, ke kterému jsem přišel já jako se svým názorem, je asi takový, že legalizovat, proč ne, ale od 21 let a ztrojnásobil bych nepodmíněný tresty všem, který drogy dají dětem. To znamená pod těch 21 let. Dobře. A proč až od těch 21? Protože to už ten mozek a ten jedinec už je dospělý, už je hotový. Jo, tam už prostě on má jako větší sílu té osobnosti, může si vybrat a hlavně ty fyziologické změny, které nastává při užívání drog, které nastávají, tak už v podstatě nejsou tak markantní, jako když začne kouřit marihuánu kluk, který mu je 13. Takže jste pro legalizaci, ale teda od těch 21 let, ale byl byste pro zvýšení té hranice pro alkohol a kouření například? Takhle, že jo. Zase to musíme brát v obráceně. Tohle je čistý specifikum právě s ohledem na ten vývoj jako takovej. Co se týče alkoholu, kdyby byl od 21 let, by mi nevadil. Jo, takže se tomu nebráníte. Ne, mě už je víc, takže mi to nevadí. Ale možná těm 18 letým tak by to vadilo, ne? Těm možná ano. Ale fakt je ten, že ten alkohol, pakliže v něm ten dotyčný není naložený každý den, tak nedělá takové drastické fyziologické změny, jako dělají ty drogy. Jo, to je zapotřebí si říct. A fakt je, že jiná věc je, když někdo pije tvrdý alkohol, různý kořalky a takový, anebo když si dá sklenku vína k obědu. Jo, to taky je trošku něco jiného, ale jak říkám, já bych tady v tomhle momentu bych asi ten alkohol a drogy dohromady nemíchal, protože to jsou prostě jiná cesta, jiná silnice. Teď bych se rád zastavil u vlastně SPD. No. To říká se často, že jste extrémní pravice. Ale taky, že jsme levicoví populisté, takže oni v tom mají docela binec, jak nás označují. Co to je SPD? Jste pravice nebo levice? My se považujeme za středopravou stranu, která má silný sociální program, ale ono, když to vemete jako extrémní pravici, co znamená extrémní pravici, že od nás doprava nikdo už není. Jo? A já jsem mluvil s jedním starým komunistickým funkcionářem a on se mě ptal, kdo vlastně v parlamentu je pravicová strana a kdo je levicová. Že už v tom ztrácí přehled, protože ty prohlášení jsou natolik levicový všech, že prostě už jako netuší. Tak jsem mu řekl, že podle mého ty nejvíc napravo strany, které jsou v parlamentu, je SPD a KSČM, protože ty ostatní už jsou od nás tak nalevo, že vlastně vedle nás už vpravo nikdo není. KSČM je stranou pravicovou? Ne, já neříkám, že je pravicovou stranou, já říkám, že ty ostatní jsou od nich ještě nalevo. A to berete na základě čeho teďka? No teď si poslechněte ty prohlášení, tam je jich jako, a samozřejmě jako Piráti, jako ultralevice, že jo, maoistická, no tak tam samozřejmě to o něčem jiným, no ale teďko STAN se spojil s Pirátama, prohlásili se za novou českou levici, já jsem koukal jako blázen,
že jo? Ale současně se s nima spojuje spolek Spolu, že jo? ODS, KDU a Topka, takže taky jsou vlevo. To berete na základě toho? No, se podívejte v tom parlamentu. Jak už jsou prohlášení, jak spolu půjdou do vlády a podobně, že jo? No, tomu rozumím, ale ODS je levicová kvůli tomu, že pojede do vlády s Pirátama, teda. Tak tomu mám rozumět. Tak která pravicová strana pro boha by šla do vlády s Pirátama? Rozumím. A ještě, v SPD je řada členů, kteří jsou ze sociální demokracie, ne? No, já jsem zjistil, že SPD je víc sociálně demokratický než sociální demokracie. Tak na základě čeho berete, že jste pravicová teda? No, já říkám, že máme silný sociální program, jo, takže z toho pohledu. Jo. Teďka bych se chtěl zastavit u toho programu vašeho. Státní rozpočet na rok 2022 jste jako SPD nepodpořili. No, my ho nemůžeme podpořit, my jsme nepodpořili žádný rozpočet zatím. Z jakých důvodů? No, protože my jsme proti zadlužování. Možná vám to uniklo, ale v tento moment vy sám dlužíte Mezinárodnímu měnovému fondu 250 000. A pak, když projde rozpočet na rok 2022, tak už to bude 290 000. A to dluží prostě malí děti, dospělí, prostě všichni kluci, holky, babičky, dědečci. Všichni, každý dluží těch 250 000. A my jsme proti tomu zadlužování, protože já už jsem to říkal paní ministryni Schillerovi několikrát, ona slovo šetřit nebo úspora prostě nemá ve svém slovníku. A to, jak říká, že vždycky skončí s nějakým schodkem, tak ten schodek, to jsou peníze, které si ten stát musí půjčit, protože je nemá. A ten schodek, ten se samozřejmě nasčítává. Takže teď momentálně máme národní dluh, nebo státní dluh, 2,5 bilionu korun. Jo? A do nového rozpočtu chce paní Schillerová jít se sekyrou nějakých 370 miliard. Jo? Takže rozumím tomu tak, že pokud se SPD dostane do příští vlády, tak bude jako podmínka vyrovnaný rozpočet? No, podívejte se, jestli půjdou tímhle tempem, ať tam budem nebo nebudem, tak za rok, za dva budou muset prostě podle pravidel Evropské unie šlápnout na tu dluhovou brzdu a udělat vyrovnaný rozpočet. No a to znamená teďko, v ten daný moment rozpočet je zvyklý prostě na ty obrovské peníze, které do něj tečou a najednou tam nebudou. Tak kde ušetřej 400 miliard? Jo? Rozumíte, my říkáme, že prostě stát musí šetřit a když má peníze, tak je má investovat a když je nemá, tak je nemá investovat. Takže, ale pokud bude SPD ve vládě, tak co se dáte za podmínku? No určitě budeme šetřit, omezíme zbytné výdaje, omezíme podporu politických neziskovek, omezíme export kapitálu v tom smyslu, že budeme chtít, aby firmy, které tady vydělávají, aby tady povinně reinvestovaly část svých zisků. Budeme chtít zdanit dividendy cizích firm, které u nás podnikají a které odchází nezdaněné do zahraničí. A prostě půjdeme tímto způsobem, omezíme zbytné akvizice, zbytné investice. Takže na straně výdajů to chcete zajistit? Teda. Ano. Ale samozřejmě taky na straně příjmů. Prosperita státu se dá změřit prosperitou občana. S tím budete souhlasit možná. A prosperita občana se dá měřit podle daně z příjmu, kterou ten občan platí. Jo? A je povinností státu umožnit tomu občanovi, aby si ty peníze vydělal, aby mohl platit tu daň z příjmu. Jo, protože když stojí příjmy státu na nepřímých daní, to znamená, že ať už vyděláváte nebo nevyděláváte, musíte ji platit, jako je DPH, spotřební daň a podobně, tak tím v podstatě sice máte nějaký příjem, ale nevypovídá to nic o tom, jak ti lidi žijou. Jo? A my si myslíme, že lidi prostě by si měli mít možnost legálně vydělávat, aby je stát neotravoval, aby je nezavaloval zbytečnou administrativou, aby nemuseli prostě pro každý papír nemuseli někam chodit. Proto jsme chtěli už od začátku zavedení paušální daně.
Ovšem za výrazně výhodnějších podmínek, než jak to prosadila Babišova vláda. My jsme tam chtěli v podstatě, aby to bylo poplatek 20 000 za rok, že prostě místní obchodník přijde, zaplatí 20 000, dostane licenci na další rok a tím pádem končí s veškerým papírováním, s veškerým účetnictvím, se vším. Jediný, co bude dokládat, že skutečně nepřekročil ty 2 miliony v tržbách. Jo? A pokud převýší? A když je převýší, no tak samozřejmě bude muset vést účetnictví a platit daň z příjmu jako takovou. A daň z příjmu ty 2 miliony? Tak... To je ta paušální daň. Jo. Jo, to je místo toho. OK, takže ve vašem programu je také, že chcete zrušit EET? Z jakých důvodů? Já jsem na téma EET, protože mám malou firmu, tak se mě to také dotýkalo a EET totiž přišlo v době, kdy můžeme říct, že v naší ekonomice se pohybovaly 3 druhy peněz. Jo? Oficiální ekonomika, to je ta, která jde prostě nehotovostně přes faktury a tak dále, všechno je evidovaný. Potom ta šedá ekonomika, to znamená, vy mě umyjete auto, já vám dám 100 do ruky a není to evidovaný, je to v podstatě nezdaněný, i když je to zdaněný, protože já jsem za tu 100 tu daň zaplatil, že, kterou jsem musel vydělat. No a pak samozřejmě černá ekonomika, což je vyloženě jako ta druhá strana zákona, to jsou prostě peníze ze zločinu, z té nezákonné činnosti, z prodeje drog, z prostituce jo, a takovýhle. A EET bylo zaměřeno, aby ty peníze z té šedé ekonomiky vlastně nějakým způsobem stáhlo. Jo, protože musíte si uvědomit jednu věc, ty peníze, jak se otáčejí na trhu, protože ta šedá ekonomika zvyšovala kupní sílu obyvatel, to znamená, oni si mohli koupit, tím pádem obchody prodávali, výroba vyráběla, jo, prostě vytvářeli určitou nadhodnotu, kterou kapitál, když se pohybuje na trhu, vytváří. A já jsem varoval před tím, že když nasadí EET tím způsobem, jak ho plánovali a jak udělali tu první vlnu, takže dojde k tomu, že v podstatě ten kapitál z té šedé ekonomiky zůstane umrtvený na státních účtech, jo, a přestane se otáčet a tím pádem přestane vytvářet tu nadhodnotu a ta kupní síla, kterou měl, prostě začne chybět na tom trhu. A říkal jsem, že do 2 let dojde ke zpomalení ekonomiky a bohužel teda došlo. Vy jste před chvilkou mluvil o odcházení dividend do zahraničí. Ano. Tak mohl byste říct, jak to chcete zastavit? Za minulé vlády bývalý ministr financí, jistý Andrej Babiš, prosadil osvobození těchto dividend od daně z příjmu. S tím, že se daní tam, kde má ta dotyčná firma sídlo. My si myslíme, že daně se mají platit tam, kde ty zisky jsou vytvářené. To znamená, pakliže tady firma vytváří zisk, platí z toho dividendy, tak ty dividendy mají být zdaněné tady u nás. A jak to chcete udělat? Jak chcete donutit? Změnit zákon. Změnit ten zákon, který byl změněný, ve kterém původně to takhle bylo. A když tyhle velké firmy budou platit tak větší daně, tak není šance, že některým z nich tak odejdou z České republiky? Podívejte se, pakliže tady stejně neplatí daně, tak jestli tady budou nebo nebudou, tak on to zase takový velký rozdíl pro ten státní rozpočet nebude. Ale poskytují nějakou službu pro občany s České republiky? Proč? Mají tady montovny, navážejí si do ně cizích dělníky, který tady pracují prostě za nízký mzdy, díky tomu zůstávají mzdy našich lidí taky nízký. Takže jako já pořád nevidím, jakou škodu bychom tam utrpěli. Jo, dobře. Teďka bych se zastavil České televize. Myslím, že Okamura tak řekl, že by rád zestátnil Českou televizi a Český rozhlas. No, Česká televize dávno není ani objektivní, ani pravdomluvná, ani veřejnoprávní. Dokonce ředitel Dvořák přiznal, že jejich vysílání se řídí podle instrukcí, které dostávají z Evropské unie. Jako příklad můžu uvést jenom to, že už 2 měsíce nevíme, co se děje na Slovensku. Kromě toho, že umřel teda herec Satinský. A informace, které dostáváme, prostě jsou nějakým způsobem filtrované, tendenční, o něčem se mluví, o něčem se nemluví, o něčem se mlčí. Ale na druhou stranu Evropská unie tady má zákony, že? Které musí dodržovat Česká televize, ne? Takže stejně jako zákony
které jdou z poslanecké sněmovny, ne? No takhle, že to je pořád další spor vlastně o tom, jestli mají být nadřazené evropské zákony národním zákonům, anebo ne. My si myslíme, že nemají být. A myslíme si, že každý stát má právo prostě si svoje věci na svém území řídit podle svých zákonů, jasně, bez toho, že by mu to nějaký byrokrat nařizoval, který tady v životě nebyl. K tomu se dostaneme, vůbec, ale ještě u té české televize, tak nemyslíte si, že když bude zestátněná, tak pak bude jednodušší s ní manipulovat ze strany... Tak je s ní manipulováno už teď, že jo? Takže zase na druhou stranu otázka je, kdo s ní bude manipulovat a jak, protože může zůstat skutečně nezávislá, ale mohla by zůstat nezávislá právě i na té Evropské unii a na těch, abych to řekl, propagandistických směrnicích, které dostává. Pardon, kdyby Česká televize byla zestátněná, tak jak by to zabránilo té legislativě Evropské unie? No, protože by mezi tou televizí a Evropskou unii by stál ten stát. No ale stejně jako televize a jiné média, tak musí podléhat pod stejné zákony, ne? No dobře, ale pod český zákony. No i pod ty evropský, ne? Nebo... Já si myslím, že v tomto případě, co se týče těch veřejných médií, že, ale teď si nejsem jistý, ale myslím si, že tam jako není nějaká smlouva o tom, že tam tomu velí Evropská unie. Konec konců, jestli chce Evropská unie tady mít svoji televizi, tak ať si ji otevře. Ale za svých. Jo, dobře. Ale přece jenom nebylo by lepší, kdyby ty poplatky byly dobrovolný a nebylo to zestátněný, ale byl by dobrovolný. No, mně by se líbilo úplně nejvíc, kdyby prostě Česká televize, jako stejně satelitní kanály a podobně, byla prostě placená. To znamená, nebyly by tam poplatky, ale byly by to placený, že kdo by ji chtěl odebírat, ten by ji odebíral. A ten by si to taky platil. Takže jako když máte co vnímáte jako ideální model, kdyby nebyla zestátněná, ale byly by poplatky dobrovolný. No. Jo. Tak stejný s Českým rozhlasem asi. No. Jo, dobře, rozumím vám. Ale teď mluvím za sebe samozřejmě. Jasně. A chtěl bych se zastavit u LGBT, ale z důvodu toho, že já to vnímám jako moc důležité téma, jo? Ale když se podívám na Facebook SPD, tak je tam velmi pravidelně nějaký příspěvek s tímto podtextem, tak myslíte, že je to správně? Tak my jsme tradičně konzervativní demokratická strana nebo hnutí, to znamená pro nás rodina je táta, máma, děti, já mám 4 děti, a myslíme si, že to je vyzkoušený model a že jako zkoušet tady nějaké další záležitosti podle toho, kolik si kdo vymyslí, jakých pohlaví a podobně, tak že to je záležitost spíš jako jeho soukromá, než aby ji vnucoval těm ostatním. Takže představa, že si vrazím s odpuštěním mezi půlky paví péra, půjdu se projít po Václaváku v rámci gay parády, tak to se přiznám, že je mě odporný. A zrovna tak, jako abych vodil svoje děti, aby se šli podívat na to, jak se na alegorickém voze bičujou 2 nahý chlapy a před vozem kráčí americký velvyslanec s primátorkou, tak to si myslím taky, že je moc silný kafe. A chtěli byste zakázat třeba propagaci těch věcí na veřejnosti? Já si myslím, tak zaprvé vůbec nechápu, proč by měly být propagovaný. To mě vysvětlete, proč by měly být propagovaný. No tak jestli nějaká osoba tak chce propagovat nějaký směr nebo cokoliv, tak asi by na to mělo mít právo, ne? Já sexuální orientaci považuji za soukromou věc a fakt je, že jsou tendence to dostávat na veřejnost. Před několika lety vyšla naprosto šílená instrukce Světové zdravotnické organizace, jejich evropské kanceláře o sexuální výchově v předškolním a školním věku, právě pro střední Evropu, kde já si myslím, že to psala prostě parta pedofilů
protože jsou tam opravdu jako hrozný věci, co tam jako chtějí, aby ty děti jako dělali už ve školce a podobně. Takže já jsem rozhodně proti. Jestli někdo vyhledává stejnopohlavní vztahy, je to jeho věc. Ale patří to prostě do soukromí. Takže byste... Já také se svou přítelkyní neprovádím nic na veřejnosti. Jasně, ale máte na to opravdu právo, ne. No, tak Nebo... to si myslím, že je asi trošku scestná filozofie, jako uvažovat, jestli mám právo nebo nemám právo prostě něco takového dělat, protože... O čem se bavíme? No. Vy jste řekli, že mám na to právo. Nebo já musím teďka propagovat... Propagovat LGBT, jako rozhodně ne. Mně se líbí to, co řekl Orbán, prostě do 18 let jako s tím do škol nikdo nesmí. A to si myslím, že je správný. Jo, ale dospělí lidé tak... Dospělí lidé, ať si vyberou. Když je někdo dospělý, tak si má právo vybrat, může si vybrat, ale jak zase říkám, je to jeho soukromá věc. A nedělat z toho privilegium, že je někdo homosexuál. Jo, rozumím. Tak, teďka bych se chtěl zastavit u Evropské unie. SPD je pro to, aby Česká republika vystoupila z Evropské unie, ale dali byste si, nebo máte to jako podmínku vstupu SPD do vlády? Ne, tam je podmínkou vstupu je uspořádání referenda, teda udělání zákona o referendu, takovým způsobem, aby to referendum bylo použitelné i pro naše členství v Evropské unii například, nebo v NATO. Jo, aby to nebylo, že si můžeme dělat referendum jenom o tom, jestli chceme záhonek před barákem vosít jetelem anebo růžema. Takže jak konkrétně je ten požadavek? Ten požadavek je, aby tady byl funkční a proveditelný zákon o referendu, které bude závazné. Nikoliv poradní. Jasně, takže to nemusí být vázaný na konkrétní téma, ale... Ne, to má být obecný zákon o obecním referendu jako takovým, jo, který bude závazný, ale nebudou z toho vyjmutý nějaké věci, o kterých se nesmí hlasovat. Jo, dobře. Obráceně. Je to obráceně, než jste se ptal. Jo? Jasně. A teďka myslíte si, že by mělo... Kolik těch podpisů by mělo být, aby bylo vyhlášeno celostátní referendum? Tak můj soukromý názor je, že jestli potřebujete na kandidaturu na prezidenta 50 000 podpisů, takže těch 50 000 je docela jako slušný počet. Takže 50 000 na celostátní referendum. No. A nyní to funguje tak, že je to pak na poslanecké sněmovně, jestli dodrží, a vládě, jestli dodrží výsledek referenda, že to není potřeba dodržet. No, ten zákon o tom referendu pořád ještě není schválený, protože tam jsou velký rozpory právě v tom počtu, jestli tam má být 500 000 hlasů, nebo 100 000 hlasů, nebo kolik jich tam má být. A zase boje o to taky, jestli se může hlasovat úplně o všem, anebo jenom o tom, co nám dovolej. Jo? A což my si myslíme, že jako občan tady má být ten, kdo je šéf. Jo, a že naopak zase ti poslanci a lidi ve vládě a takový ty by měli dělat to, co jim dovolí občan právě tím, že je zvolí na základě nějakého programu. Takže si myslíte, že kdyby bylo referendum, tak by to nemělo být na té poslanci, že by poslanecká sněmovna neměla mít možnost říct ne výsledku toho referenda? Ano, my chceme, aby to referendum bylo závazný. Jo, rozumím. A jaká ta hranice těch petic, kolik podpisů by mělo být? No, podívejte se. Vy jste řekl 50 000, jo? No, ale podívejte se, na vstup do EU, kde muselo být referendum, tak tam nebylo předepsaný vůbec žádný kvórum. Jo? Takže tam, kdyby hlasovali 3 lidi, tak to prošlo. Jasně. Jo? A my si myslíme, že prostě, když tady bylo referendum na vstup, takže musí být referendum i na výstup. Jo? Že to je férový. Když si lidi řekli, že tam chtějí, tak taky mají právo říct, že tam nechtějí. Jo, rozumím vám. A z jakých důvodů chcete vystoupit z Evropské unie? Přijďte se zítra podívat na seminář.
o 10 hodin do poslanecké sněmovny a uslyšíte to. Protože to je na doktorskou práci, protože těch důvodů samozřejmě je spousta. Migrace, migrační pakt, nová migrační politika Evropské unie, kdy se snaží vlastně legalizovat nelegální migraci, snaží se zase prostě přesídlovat, přerozdělovat, jo, aby prostě tu nákazu vlastně z migrace z západní Evropy přesunula i do té střední a východní. Jo. Zelená sebevražda. Jako to, co tam zaznívá, jsou prostě tak neskutečný, nevědecký, aktivistický teze, které nemají vůbec žádný podklad historický, protože se ohánějí klimatickými změnami, ale klimatické změny provází planetu od té doby, co vznikla. Mimochodem největší klimatická změna nastala před 5 miliardama let, když planeta vychladla. No. To se změnilo klima opravdu zásadně. Že? A od té doby se střídaly období vlhké, suché, chladné, teplé. Že? V karbonu tady bylo uhlíku a vlhko, že? Díky tomu máme uhlí, že? Hluboký lesy. V druhohorách tady byly savany, pouště, polopouště, dinosauři 200 milionů let, docela jim to vydrželo. Vy jste geolog, že? No. A já se v tomhle tématu upřímně nevyznám, ale přece lidská aktivita tak může způsobit výkyvy v teplotě, ne? Já vám něco vysvětlím, když mě půjčíte tušku nebo něco takového. Já si půjčím tady to, jo. Představte si, dobře, ty ručníky, to je zeměkoule a tohle je její osa. Jo? Zeměkoule se otáčí. Ale ta osa se pohybuje taky. Ona totiž provádí takovýhle pohyb, tomu se říká platonský rok, jeden ten objekt trvá 18,5 tisíce let. A kromě toho se pohybuje ještě takhle dovnitř. Jo? Vytváří takovou zubatici a tam ta perioda je 4,5 roku. Slunce nás zásobuje teplem a toho tepla dostává planeta pořád stejně. Akorát, co se liší to, jakým způsobem ty paprsky dopadají podle pohybu zemské osy, tak se mění distribuce toho tepla. Jo? Ve Čtvrtohorách tady byly doby ledové, kdy Evropa zamrzla až po 50. rovnoběžku, že jo, pod ledovcem, pak zase odtálo, zase přišel odtál a zase je to v souvislosti prostě ne s lidskou činností, protože lidí tady bylo pramálo, jo, ale je to hlavně se změnou distribuce právě tepla od slunce. Co do toho může vstupovat? Největší podíl na skleníkových efektech mají vodní páry. Odpar z oceánu. Sopečná činnost. Víte dobře, že v roce, tuším 10, škytla jedna sopka na Islandu a svět přestal lítat. Jo. Teď se probudila další sopka a ty samozřejmě ty erupce, jak popela, který jde do atmosféry, který tam zůstává někdy hodně dlouho, různých plynů a tak dále, ty jsou taky veliký. A ta lidská činnost jako má na život planety má minimální efekt. Já bych řekl, že planetu vůbec nezajímáme. Dobře. Takže já si myslím, že člověk má si hlídat životní prostředí už jenom z toho pohledu, kde žije. Ale nemůže to být sebevražedný, aby pod nějakou tezí uhlíkově negativní Evropy. Mimochodem, uhlík je jeden ze základních prvků života. Je to základní stavební prvek molekuly bílkovin. A v momentě, kdy ten uhlík začnete stahovat, tak nikdo nespočítal, jak zareaguje biosféra. Jo, protože biosféra z toho roste, že jo? Tady probíhá proces, který se jmenuje fotosyntéza, že jo? Kdy kysličník uhličitý vlastně obíhá v rostlinách a v atmosféře. No ale když tam nebude, že bude míň, tak co se stane? Když přestane chybět, nebude celuloza, nebudou rostliny růst? Co bude? Jo? To nikdo nespočítal. Takže tyhle ty teze jsou poměrně naivní a řekl bych až nebezpečné, protože my tady určitě nejsme od toho, aby jsme si hráli na bohy. A
tu přírodu a životní prostředí si musíme chránit, ale nemůžeme to chránit tím, že prostě na jednu stranu zavřeme elektrárny a na druhou budeme všechno elektrifikovat, protože kde tu elektřinu vememe? Jo, protože naše přenosová soustava a transformační soustava ani není dělaná na to, aby přebírala v obrovský rázy z větrníků anebo ze solárních elektráren. Jo. A já jsem pořád přesvědčený, že prostě naše elektřina, naše energetika jako taková bude dřív či později skutečně stát na té jaderné energetice. Ale musíme prostě jako uvažovat rozumně, protože když vypnete zdroje, vypnete uhelný a jaderný elektrárny v Evropě, že jo, tak najednou a poroste vám spotřeba, protože jestli tady má jezdit podle nějakých prognóz za 10 let 5 milionů elektromobilů, který se budou potřebovat někde nabíjet a všechno ostatní bude na elektřinu, no tak výsledek bude ten, že stoupne cena ty elektřiny natolik, že prostě málo z těch lidí, kteří si koupí teďko ten elektromobil, takže budou mít na to, aby si ho nabili. Jo? Tady je zapotřebí. A pak je další věc ještě, o které taky nikdo nemluví. A to je zásadní otázka, když se přejde na elektromobily, jakým způsobem stát bude kompenzovat výpadek spotřební daně, kterou teď vybírá z benzínu a z nafty. Jo? Takže tam je spousta věcí, které nejsou ani zohledněný vlastně v celé té filozofii a nejsou ani nějakým způsobem proveditelný, protože to může mít opravdu drtivý dopady vlastně na náš život tady a musíme s tím posunovat velmi opatrně. Jo. A další věc je zadlužování. Já jsem vydal teďko článek, vlastně takový překladový slovníček, já tomu říkám Eurospeak, protože v Evropské unii vyvinuli takovou hantýrku krásných floskulí, které mají ale úplně jiný význam, než mají ty slova. Jo. A tak teďko přišli třeba s tím, že se bude dělat fond obnovy. 750 miliard eur. A že peníze na to získá Evropská unie tím, že vydá evropské dluhopisy. Jenomže Evropská unie není entita bankovní, nemůže vydávat dluhopisy, takže vydá sice dluhopisy, ale ručit za ně budou členské státy. Jo, to znamená, že de facto si to půjčejí ty peníze členské státy a z těch peněz, kterých si takto půjčí členské státy, tak Evropská unie nám něco věnuje a něco si můžeme ještě z těch půjčených peněz půjčit znova. Jo, to je jako když si půjčíte od souseda 100 a pak tady to rozdělíte, prostě vemete si 50 korun a 50 korun si půjčíte ještě sám od sebe na další úrok. Jo. Ještě bych se chtěl vrátit k těm autům. Když si koupíme auto, tak to auto může způsobovat smog a jiné věci, které už... musí. Tak dávají něco... Podle toho smog, jaký, že jo? Může být hlukovej, světelný. Něco vypozují do ovzduší, že jo? No. Takže a to už je něco, co může ohrožovat lidi. No, pořád je tady možnost těch vodíkových palivových článků, že jo? Které produkují vodu. Což si myslím, že jako by byla dobrá cesta. Ale pak samozřejmě máte smogy světelné, hlukové. Jo. A jak tyhle ty externality řešit teda? No, jak říkám, teď v tento moment prostě motory jsou katalyzované, diesely mají mikrofiltry, je to celkem dobře udělané. Vím, že i když stojím na Strakonické v zácpě každé ráno, tak se tam nedusím. To znamená, že ta míra toho smogu je nějakým způsobem snesitelná. A pak, když by se přišlo na ty vodíkové články, tak by tam nebyl vůbec žádný. Bez toho, že by to zruinovalo prostě naši energetiku a naši dopravu. Takže to si myslím jako do budoucna, že by byla dobrá cesta. Samozřejmě nemůžeme vyloučit vliv naftových společností, protože v momentě, kdy se přejde na elektriku, tak oni se v té naftě můžou tak koupat akorát. A ty mají veliký vliv na politiky, veliký vliv prostě na další průmysly, plus tam existuje pořád ještě taková ta tichá dohoda
o které já jsem přesvědčený, když jsem ji nikdy neviděl samozřejmě, a to je dohoda s výrobci aut. Protože všimněte si, že jakékoliv modely ekologických aut, elektromobily, auta na různé druhy plynů, od dřevoplynu až po stlačený zemní plyn, metan a tak dále, tak jak jsou strašně drahý. Že pro ty lidi pořád ještě je výhodnější si koupit to auto s tím spalovacím motorem. Dobře. Chci se zastavit úplně jiného tématu teďka. A to je... Já vás asi nepotěším, ale já to takhle vidím. No. A to je migrace spojená s islámem. Tak vy jste pracoval v Jemenu, Egyptu, Jordánsku a dalších státech Blízkého východu. Jsem tam strávil 14 let celkem. No. Co jste tam dělal? Jako technik, jako manažer, jako geolog, jako diplomat, jako podnikatel. Různý věci. A teďka budu citovat z billboardu SPD. Ne islámu, ne terorismu. Tak co si pod tím mám představit? No, Islám je komplexní věda, jejíž součástí je i politický islám, což je vlastně doktrína expanze. A jak řekl prorok Mohamed, já jsem pečeť všech proroků, kdokoliv přijde po mně, tak je to lživý prorok a zabijte ho. Tak od té doby v podstatě ta expanzní doktrína platí. Chomejny ji převyprávěl do moderního jazyka o tom, jak se mají muslimové vlastně stěhovat do neislámských oblastí, tam si nějakým způsobem vydobít, zasloužit povolení k pobytu, brát sebou další, že jo, a prostě budovat další kolonie. Když se podíváte na to, co se děje v západní Evropě, ve Francii, v Německu, Dánsku, Belgii, Holandsku, tak zjistíte, že tam ta islamizace už jako dosáhla poměrně značného stupně vývoje. Už ovlivňují politiku velmi výrazně. 6 neděl, tuším, do francouzských prezidentských voleb, do těch posledních, tak vrchní francouzský muftí vyzval muslimy, aby volili Macrona, což bylo nějakých 6 milionů hlasů. Zrovna tak němečtí Turci, kteří za svého, navzdory tomu, že je to 3. generace Turků, kteří žijou v Německu, tak za svého prezidenta považují Erdogana. Tak ty volí podle toho, jak jim Erdogan řekne. A my prostě si myslíme, že si tady máme vládnout sami podle našich tradic. Takže my nemáme problém s muslimama, pakliže přijdou jako host, pobude jako host a jako host odejde. Ale v momentě, kdy prostě jako tady začnou vytvářet nějaké problémy, tak je na čase jim říct, že takový lidi tady nechcem. Dobře, a kdyby třeba člověk z Jordánska chtěl přijet do České republiky a pracovat například... Když přijede legálně, bude mít povolení, bude mít vízum, bude mít pracovní povolení, že jo, tak jako proč ne? Bude platit daně. Jo. Ale v momentě, kdy tady začne stavět mešitu a začne vytvářet nějaký takovýhle centra, tak tam už problém budeme mít. My nemáme problém s muslimama, ale nechceme tady islám. A jaký je ten rozdíl mezi islámem a muslimama? Muslimem se člověk narodí. Když se narodí v muslimské rodině, v muslimském státu, tak v podstatě s tím nic nenadělá. Protože v islámu herze je hrdelní zločin. Jo? Ale v momentě, kdy prostě se z něj stane islamista, kdy prostě jako začne chápat to poslání vlastně šířit islám jako takový, tak to je potom problém tady u nás. Mm-hmm. Takže když člověk vyznává islám? Tak... To je stejné jako s tím LGBT, jo. Je to jeho věc. Jestli se doma modlí tak nebo tak. Ale v momentě, kdy začne chodit po ulici tady v nějakém burnusu, jeho manželka v nikábu, tak to už není výraz náboženského přesvědčení, to je politické poselství. To politické poselství zní,
já se vám přizpůsobovat nebudu, vy mě musíte vzít takovýho, jaký jsem, to znamená, že já se přizpůsobovat nebudu, vy mě musíte tolerovat. A vy jste pro zakázání nikábů a podobných? Určitě. To je zrovna tak, jako že tady nechodí sikové s mečem, který patří k jejich jako zase přesvědčení. Jo? Já si myslím, že prostě tady je to naše, tady je naše kultura a tady prostě se musí vycházet z našich zvyků. Když jsem žil v Iránu, tak moje manželka chodila v hidžábu, protože se to tam nosilo. A netrval jsem na tom, že musí mít v každé hospodě, že musí mít vepřové a pivo a že na Vánoce mě mají na hlavním náměstí postavit vánoční stromeček. Jo? Ale zrovna tak prostě my tady máme vepřové a pivo, stavíme si vánoční stromeček a nikomu do toho nic není. A nemělo by to být na tom člověku samotným, zda bude nosit nějakou pokrývku obličeje? Proč byste měli zakazovat někomu, aby nosil nějaký náboženský... To je to tež, jako když budete nosit hákový kříž. Jo, to je výraz prostě politického přesvědčení. A když budu nosit... Tak vás zavřou. Ale když budu nosit třeba nějaký, já nevím, buddhistický oblek nebo něco podobného, tak je to na stejné úrovni teda? No, u těch buddhistů je to jiný samozřejmě, protože buddhisti nejsou militantní náboženství a v jejich knihách se nepíše nic o zabíjení nevěřících. Ale když někdo vyznává islám, tak zase... No. Islám je jenom jeden. Islám je jenom jeden, prosím vás pěkně. Tam... Můžou být umírnění značit. A to je něco jako částečně těhotná paní, že jo? Umírněný islám. Islám je jenom jeden. Islám je jenom jeden, skládá se z 2 dílů Koránu, zjevení Meky, zjevení Medíny, skládá se z životopisu Mohameda a z jeho nařízení, síry a hadisů. A to jsou základní spisy, a když si je přečtete, pochopíte, o co jde. Ale stejně jako u Bible, jo, tak křesťané tak doslova nedodržou, co v tom je napsané. Tak stejně můžou být muslimové, kteří do každého slovíčka nedodržou Korán. Do té doby, než mu kopne do dveří džihadista nějaký. Jo? Ale nezapomínejte na jednu věc, že křesťanství prošlo obrozenectvím, prošlo renesancí a také, že ten starý zákon, kde se píše prostě o tom tažení a vyvražďování různých národů a podobně, byl překonaný novým zákonem. Jo? A Korán, tam je to obráceně. Tam je ta zjevení Meky je to mírný a zjevení Medíny, to novější vlastně, ta novější část, tam se právě mluví o džihádu a o zabíjení židů, o zabíjení nevěřících. Proto my třeba máme návrh zákona, aby bylo trestné stíhání šíření nejenom hnutí, které hlásají nějakou nenávistnou ideologii, ale i těch ideologií. Jo, právě proto, protože když byl zátah na Černém mostě kvůli knížce, kterou tam vydali Základy tauhídu, kde se mluví právě o zabíjení křesťanů a nevěřících, tak soud toho vydavatele neodsoudil, protože prohlásil, že podle zákona se může odsoudit jenom hnutí a islám není hnutí. Islám je ideologie. Takže z toho důvodu my máme tu novelu, aby právě ten trestní zákoník byl upraven, aby toto zohledňoval. Jo, rozumím vám. Rád bych se posunul k dalším tématům. Teďka bych se rád zastavil u ty potenciální vlády SPD. Tak SPD odmítá teda být ve vládě nebo odmítáte vládnout s někým? Náš předseda to řekl jasně, že si neumí představit, že by byl ve vládě s premiérem, který je trestně stíhaný. Já se musím přiznat, že mám takový pocit, že premiér Babiš je pouze vyšetřovaný, nikoliv trestně stíhaný. Protože kdyby byl trestně stíhaný, tak už by sněmovna byla požádána o jeho vydání. Nevím, ale protože je to otevřený případ, tak já samozřejmě nemám informace tady k tomu, v jakém je to stádiu. Jo. A takže teďka mi nemůžete odmítnout nebo říct, že SPD nepůjde do vlády s hnutím ANO. Jak říkám, já teďko nevím, protože řeč byla o trestně stíhaném premiérovi, což jako je celkem jasné, s tím se dá těžko polemizovat.
Akorát, že říkám, že nevím teď v tento moment, v jakém je to stádiu, jestli už je zahájeno trestní stíhání nebo není. Dobře, a pokud by se to ukázalo, tak s jakoukoliv stranou, kde je trestně stíhaný nějaký lídr, tak s takovou stranou odmítat vládnout? No to já si myslím, že je naprosto legitimní, protože nemůžete vládnout s někým, o kom nevíte, že ho příští den nezavřou. Z čistě praktického hlediska, jo. Když pominu to morální samozřejmě. Jasně. Že jo. A odmítáte ještě s někým z ideových důvodů například vládnout? No, tak určitě nepůjdeme třeba s Pirátama. Že? Jo, to si nedovedete. No, to si nedovedu představit. Jo, dobře. I když popravdě řečeno, já si nedovedu představit, že bychom šli s většinou těch takzvaně demokratických stran. No, kdo jsou vaši spojenci v poslanecké sněmovně? No, když to vemu podle programu, jako programového překryvu, v těch hlavních bodech, tak celkem si rozumíme s ANO, něco se překrýváme s komunistama, v určitých bodech, ale to už záleží zase na lidech, tam je to takový variabilní, v něčem si rozumím s lidma z ODSky, ale tím to tak asi končí. Mhm. A co sociální demokracie? Jaroslav Foldyna tak například je... Tak Jaroslav Foldyna je u nás, že toho vyhodili právě proto, že měl názory, které jim nekonvenovaly, ale já si myslím, že Jaroslav Foldyna je člověk, který je velmi otevřený, velmi přímočarý a věci, které říká, tak prostě jsou pravdivé a mají své opodstatnění. Jasně, ale máte v SPD ten jako nádech té sociální demokracie? Ne, my máme silný sociální program, protože jde nám o lidi, protože to, co se děje s penzistama, to, co se děje i s částí státní správy, prostě tak považuji za hanebné. Moje bývalá manželka, která vychovala 2 děti, tak dostala důchod 7,5 tisíce, což je ostudný, protože to by paní ministryni Schillerový nestačilo ani na kadeřníka. A ona z toho má vyžít. Jo, takže to je poměrně jako takový memento moje, že prostě na ně se nesmí zapomenout, nesmí se zapomínat prostě na rozvoj mládeže, na děti a takových. Tam je toho hodně a já doufám, že dostaneme tolik hlasů, aby jsme to mohli prosazovat. A kolik hlasů myslíte, že dostanete? No, tak to teďko drží v rukou voliči samozřejmě. Že jo? A prognózy, které jsou, tak ty se samozřejmě odráží od toho, kdo ten průzkum zadal a kdo ho financoval. Že jo? Tak podle toho někde nám přidají, někde nám uberou. Jasně. Já spíš vycházím z toho, kolik lidí se ke mně hlásí na ulici a zdraví mě a říká, že mě fandějí nebo že mě nikdy nebudou volit a takový, protože těch druhých není moc. Tak jo. Jestli máte ještě nějaký body? Jo, ještě nějaký mám. Tak jak často vás, když chodíte na ulici například, tak poznávají vás lidi? No tak v poslední době moc ne, že jo, když se nosili ty roušky a takový, že jo. Ale jako... Když jdete po ulici, tak občas někoho poznáte? Někdo pozná mě teda, no. Takhle, že jo, když jdu do práce, tak někde okolo toho Malostranského náměstí, tak tam mě poznávají, protože já jinak bydlím na samotě, jo, takže tam moc lidí nechodí. A ti, kteří tam chodí, ty mě znají samozřejmě. Že? Jo, dobře. To je jenom tak na okraji. No. Ale ještě myslím, že Andrej Babiš to často říká a myslím, že i ve své nejnovější knize to taky řekl. To jsem nečet. Že by rád v České republice viděl většinový volební systém, jako například je ve Velké Británii. Tak... To je zajímavá myšlenka. Já se musím přiznat, že mně osobně by se líbilo prostě ten princip, že vítěz bere vše, ale bere taky veškerou zodpovědnost. Že se nemůže vymluvit na koaličního partnera. A vítěz bere vše, to znamená... Co? To znamená, kdo vyhraje volby, tak postaví celou vládu, postaví prostě veškerý program s tím, že se s nikým nedělí. Má všechny ministry. Má všechny ministry, všechny ředitele, všechny prostě správní rady a něco všechno. Ale má taky veškerou zodpovědnost za to, co se děje.
Ale například, když je to často velmi těsný, ty volby, například i v Británii, o několik jednotek procent, tak... No, ty poslední volby nebyly těsný, ale... Ale kdyby například, tak to může nereprezentovat to, co chtějí občané, ne? Hele, vždycky demokracie je, že vládne většina. Tak to prostě je, to je základ demokracie. Vládne většina, která se stará nějakým způsobem o ty menšiny. Jo. Ale prostě vládne většina, protože tak to je princip demokracie. Jestli chcete, aby to bylo nějak jinak, tak musíte si vybrat nějaký jiný systém, než je demokracie. Ale co třeba osvícenou monarchii. Jo. Tam monarchu nikdo nespochybňuje, to znamená, nikomu nevadí, protože tam je a je tam prostě na pořád, pardon. Jo? Ale například, když je koaliční vláda, tak tam ten koaliční partner menší, tak může například brzdit některé věci a není to ve výsledku dobře, že se nějaké radikální kroky neprojdou tak jednoduše? Jak jsem říkal, tady jde o to, že ten, který by vyhrál, tak by měl veškerou zodpovědnost za to, co udělá. To znamená, on by si rozmyslel dělat nějaké radikální kroky, protože v ten moment by věděl, že prostě za ty 4 roky má útrum a že prostě ho lidi nezvolej. Když to takhle on řekne, ne, víte, tamhle sociální demokrati a ODSK a Topka a Unie svobody a ODA a takový všichni, vymlouvají si jeden na druhýho, jo, a snaží se nějak prostě za sebou zamést stopy s tím, že já ne, to oni. Jo. A to si myslím, že jako není úplně ideální model. Bohužel je to model, který tady funguje teď. Takže jak by to mělo fungovat? Takže... Když vyhraje, třeba hypoteticky, vyhraje ANO, tím pádem ANO sestaví celou vládu prostě a opozice je kontroluje, co dělají a tak dále, aby včas teda vytáhli, když se děje něco nezákonného, ale řídí stát vítěz a ten prostě je za to zodpovědný. Ještě u toho volebního systému, nebo tak vy jste pro přímou demokracii, jo? Což znamená, že by například ve Švýcarsku tak mají několik referend za rok. Takže by to zvýšilo obnos nebo množství těch voleb. Tak jste pro to, aby byly volby online? Nejsem, protože nevěřím, že by byly féroví. Z jakých důvodů? Protože když je to online a je to všechno v digitálním světě, tak se to dá velmi snadno ovlivnit. Ale například ve Slovensku... Je možné to hacknout, je možné prostě to nějakým způsobem prostě posunout ty výsledky někam jinam. Ale například i takhle v té papírové formě, tak to jde taky do určitý míry. Ano, souhlasím s váma, když se jedná o ty korespondenční volby, že jo, které jsou velmi diskutované právě poslední volby ve Spojených státech. Ale... Proto my nejsme ani pro korespondenční volby. My říkáme, když se někdo volit, tak ať laskavě se zvedne a dojde do té volební místnosti, anebo si zavolá, že nemůže chodit a oni za ním přijdou s tou urnou. Dobře, ale například internetové bankovnictví, tak to je docela... do toho je těžký se nabourat, ne? No já nevím, já čtu každou chvíli, jak mám teda banku svoji, tak mě pořád posílají různý varovný dopisy, že prostě jsou pod útokem a že kdyby někdo něco prostě zkoušel se na mě obrátit kvůli tomu, tak ať se s tím nebavím a podobně. A mám jich tam asi 15 těch dopisů, takže ono zase, nevím, jak to je těžký, já nejsem IT specialista, ale řekl bych, že je to určitě častý. Dobře, já vám moc děkuji, že jste dorazil do tohohle podcastu. Ještě bych se rád zeptal, co vás motivovalo vstoupit do politiky prostě? To je hezká otázka. Zoufalství. Zoufalství? Jak to? Zoufalství z toho, co se tady děje. A protože jsem předtím jako se pohyboval po světě, pracoval jsem i v té diplomacii a pro mě, tak mě bylo jasné, kterým směrem vlastně se ta společnost ubírá. A protože mám nejenom velký děti, mám taky malý děti, tak jsem říkal, proboha, teď jako až budu umírat, tak oni mě přijdou vynadat, že jsem věděl, co se děje, věděl jsem, kam to jde a nic jsem s tím nedělal.
že prostě jsem chápal jako svoji povinnost prostě pokusit se nějakým způsobem to ovlivnit a vlastně to dědictví jejich, jo, to je i vaše vlastně po vašich rodičích, což je tenhle stát a tahle země, tak jim to uchovat. Protože aby tady běhali piráti s nápisem a tahle země patří všem a uprchlíci vítejte a já nevím co všechno, tahle země nepatří všem, to patří nám, to je naše země. Dobře. Takže to byl důvod. Jo. A proto jsem se taky spojil s Tomiem Okamurou. Ještě proč bych měl volit SPD do poslanecké sněmovny? No, protože my jsme jediné hnutí, které vlastně neuhnulo od svého programu. My nelavírujeme, my prostě se snažíme prosazovat, bylo nás tam 20 ze 200, prosadili jsme, co se dalo, s tou malou silou, kterou jsme měli, s malou váhou, ale myslím si, že pořád jsme vlastně jediní, kteří chtějí samostatný český stát. Chceme, aby ten stát zůstal našim potomkům. Chceme, aby jsme si rozhodovali my sami o tom, kdo tady smí bydlet a kdo tady smí pracovat jako z cizinců. Jo? Nechceme se zadlužovat, nechceme si zničit průmysl, dopravu a energetiku pod nějakýma zelenýma heslama. Já myslím, že je spousta důvodů, proč volit SPD. Dobře, já vám moc děkuji, že jste dorazil. Já děkuji za pozvání a přeji hodně úspěchů. Mějte se, naschle. A volte SPD.